Mořská těžební společnost. Dobrý den. Hledám chalupku babičky Pakitové. Moc hezké, ale nemůžete si dát pauzu? To nejde, i kdybych chtěl, jsem kouzlem zakletej. Prokletí už trvá spousty dní. Teď musím zpívat to, co chtěl bych říct. Už je konec? Jo, konec. Teď jste promluvil, právě teď. Vážně? Vážně, jo. Vážně, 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 vážně. Babičko? Kdo je? Co to je? Tady Karkulka. Jsem na cestě za tebou. Jemináčku, já ještě nejsem nachystaná. Musím ještě tady trošičku uklidit. Babi, co se stalo? Budu končit, Beruško. Banzaj! Ne. Pane Kozle, babička je v nesnázích. Musím rychle najít cestu kolem hory. Starýho kozla se ptej. No nazdar. Už zase zpívá. To strašný prokletí už trvá stovky dní. Ano, já vím. Já když chci něco říct, tak zpívám z plných plic. A když pořád zpíváš, tak to musí říct sám. Na samotě v horách žiju, co s tím nadělám. To stačí, pomůžete Když mi. žiješ tady v horách, že je čeho se bát. Jenže starý kozel ví si pozor dát. Jsou tu tunely. Víte, který vede k Pakitově lesíku? Já mám rohy jako otvíráky, rohy šikovný. Když tyhle rohy natočím, tak zapnu si TV. Mám taky rohy na okurky, rohy s panukou. Mám rohy na svý další rohy, ty rohy tady jsou. Pomůžete mi najít. Kozel, ten ví svý, toho nic nepřekvapí. Jo, rohatej vás ještě vyškolní. Možná, že to není fér, že jeden život máš, tak ber to tak, s tím nic nenaděláš. Nesmíš vystrčit ruce a nohy z vozíku. Jedej! Lavina se blíží, já slyším je hýřet. Začíná mít pocit, že mi v žilách tuhne krev. Já jsem kozel zakletý, nemůžu ztratit bát. Proto musím je sebou vyhodlovat. Babičko? Použij čapku, děvče! Použij čapku! Co to? Štíp připraven.